Jak se jmenuje Pátě? A Semo! Oštartuj to! Go! Mami! Ty bo, jak se moja mami, že se kraje na ty hoře? Pomohu, tady bíč! Já nebo! Pátě, mami, já kraje lidi máš! Marzla, kraje lidi! Nebudu mladí, kde máš? Bytka, jsme na druhým, na druhým platce jsme. Tady je Patlikos, tady je Samuel, Svaly a tady je Páťa, Pačka, Plovas, Boj! Za chvilku jde. Jen... Jde, ale Páťa je vychcený, on nepřijde, takže to můžeš vypnout. Jo no, tak jestli se koukneme. Jde to na to, na to! Na to, dupe, pali to dupe. Hej, jo no. Sama! Sama! Bytka na lze, dělejte, učekejte! Víte, co to je? Jsme na jedném pačce nahoře. Tady je ta malouška. Hej, můžu si to volit? Práce? Jo. Tak jedu s ním plavná. Ale já se to nechci. Bytko. Jedu. To já chci plavná. Já jsem Ukrajina. Dobře, dobře. Ukrajina, dobře. A řekám tebu. Tak jo, pojď. A neprte se po. Dobrý, no. Ne, dobrý.